jediný v České republice, ano, který dělá hirudoterapii. A je jediný certifikovaný hirudoterapeut. Akreditovaný. Akreditovaný a ještě ani certifikovaný. Protože léčí zvířátka, a když už léčí zvířátka, tak i lidi, pijavicema. To je nevšední záležitost. Jak pro koho? Já vím, ano, tak pro pijavice jistě. To je pro pijavice běžná záležitost. Nevšední je v našich, protože jsi jediný. Takže nevšední to je. Co se týče té malé problematiky těch zvířat, určitě. Jinak hirudoterapie, to je známá od Kleopatra. Ano, ano, ale Češi jsou konzervativní. Když se řekne prostě, že asi to budeme muset přeložit do té češtiny. Máš na to nějaký jako český přímo pojem? Krotitel hadu. Ne, vysávání krve. Ale ne, to je středověký mýtus. Hirudoterapie není technika a metoda po používání pouštění žilu. Není mezi to možný položit rovnítko. To si právě paradoxně myslí i celá řada akreditovaných lékařů. I certifikovaných. I certifikovaných. Takže hirudoterapie rovná se... léčba prostřednictvím pijavic.